Plumlov je hrad přestavěný na zámek ve stejnojmenném městě v okrese Prostějov. Založen byl na přelomu 13. a 14. století. Na počátku 17. století byl požárem poškozený hrad opravem a získal kvalitní bastionové opevnění. V 80. letech 17. století byl v sousedství hradu postaven nový zámek, ale staré hradní budovy byly zbořeny až počátkem 19. století. Hrad Plumlov byl podle nalezeného archeologického materiálu založen na přelomu 13. a 14. století snad Mikulášem I. Opavským. Za zakladatele bývá považován také Přemyslav Tatar II., ale proti tomu svědčí malé rozměry a použitá bergfritová stavební dispozice. Po roce 1310 prodal Mikuláš II. Opavský Plumlovský hrad a panství králi Janu Lucemburskému. Ten jej někdy v letech 1322 až 1325 prodal Vokovi Skravař. Nejstarší stavební fáze hradu zaujala vrcholovou část pahorku a měla čtyřboký půdorys. Její dominantou byl okrouhlý bergfried o vnějším průměru 10,2 metru a vnitřním průměru 1,9 metru. Jehož patra spojovalo hřetenové schodiště. Palác stával na jižní nebo východní straně. Na počátku 15. století proběhly stavební úpravy, během níž byly obestavěny všechny strany nádvoří a nové budovy svou hmotou postupně pohltily věž. Páni Skravař drželi hrad až do roku 1466, kdy rod vymřel po meči a hrad přešel na Jana Heralta z Kunštátu, manžela Johanky, dcery posledního mužského potomka Jiřího Skravař. Po Heraltovi, který zemřel bez mužského potomka roku 1490, hrad získal Vratislav I. z Pernštejna, který se oženil s Heraltovou dcerou Ludmilou. Začátkem 16. století byl hrad přestavěn na renesanční zámek. Pernštejnové si však v té době vybudovali novou rezidenci v Prostějově a pro své finanční problémy Plumlovský zámek zanedbali. Jeho úpadek dovršil požár roku 1586. Rekonstrukci hradu zahájil až další majitel, kníže Karel z Lichtenštejna, který vybudoval arkády na nádvoří a zmodernizoval opevnění. V roce 1619 hrad vyplenilo stavovské vojsko a za 30leté války jej dobili, vypálili a pobořili Švédové. Po skončení 30leté války byl renesanční zámek jen provizorně opraven. Během přestavby knížete Karla z Lichtenštejna bylo nově opraveno předhradí. Kvalitu opevnění zajišťovala čtveřice bastionů, které po mladších úpravách získaly podobnou vizualitu. Hradba předhradí se dochovala zejména v severním průčelí městského zámku. Ze stejného období pochází i budova brány, za které se dochovala zazděná branka pro pěší a stopy vpadlin pro padací most. Dochovaný hrotitý portál pochází až z období romantismu. V letech 1680 až 1688 byl postaven v manieristickém stylu tzv. Vysoký zámek. Projektantem stavby byl Karel Eusebius z Lichtenštejna, který byl silně ovlivněn italskou renesancí. Se stavbou začal jeho syn Jan Adam Ondřej z Lichtenštejna v roce 1680 a trvala téměř 10 let. Původní plány na čtyřkřídlý zámek nebyly realizovány. Bylo postaveno jen jedno křídlo s kolosálním řadem, štukovou a freskovou výzdobou. Ani to však nebylo nikdy zcela dokončeno. Na konci 18. století byly zastavěny bastiony budovami tzv. Nízkého zámku. Zámek a starý hrad stály vedle sebe až do roku 1801, kdy oba objekty poškodila vichřice. Tehdejší majitel, Alois z Lichtenštejna, neměl dostatek prostředků na obnovu obou objektů a proto hrad nechal zbořit. V roku 1850 byl zámek pronajat okresnímu soudu a bernímu úřadu. V několika místnostech bývalo vězení, ostatní obyvatelné části zámku sloužily jako byty úředníků. V roce 1931 byl zámek v rámci pozemkové reformy Lichtenštejnům zabrán a přešel do vlastnictví státního pozemkového fondu. Ve 40. letech 20. století
bylo na zámku zřízeno muzeum, které tu bylo až do let 60., kdy zámek získali vojenské lesy Plumlov. Ty jej nechali opravit a stáhnout ocelovými lany, aby se nezřítil. Po vojenských lesích Plumlov byli vlastníky zámku ještě památkový ústav Brno a muzeum Prostějovska. Jejich prostředky však stačily sotva na nejnutnější údržbu chátrající budovy. V roce 1994 byl zámek předán do majetku města Plumlov, které zahájilo nejnutnější opravy. V noci z 10. na 11. října 2016 poničili plameny levé křídlo zámku.